Rozumíte? Tak si nadávejte. Jo. My cigáni harantům nedáváme našim dětem. Ještě aspoň, že řeknete, naše děti haranti nejsou. Aspoň, že řeknete, naše děti že jste cigáni, nejsou. Že nejste Romové. My jsme cigáni, no, Romové jste nám dali tak, přezdívku. Konečně to je jsme vaše, se domluvili. To je váš nějaký výmysl, že my jsme Románi. Přestaňte na mě Romové, my jsme normální cigáni. No, teď to je správný. A naše cigánský děti tak, uhněte, jak nejsou projet. Haranti za první. Jsou to haranti jako každý. Prosím vás, prosím vás. Prosím vás, můžete si dát dolů, aby jsem si vás chtěl natočit číslo pro pana Kiptu. Pro pana Kiptu. Jenom vaše číslo. Hele, on mi nemá normální mluvit. Přestaň mě srát, nebo mi napálí. Jak se to se mnou bavíte? Já vám tady celou dobu vykám. A vy, že vidíte černý děti, tak chcípáte. Ne, ty už buď ticho. Co tady meleš o chcípání, ty? Ne, klid, chlapi. Poslouchejte. My půjdeme domů v klidu. No, tohle to jednání, co jste teďka předvedl, zítra ukážu panu Kiptovi, mám to natočený. Klidně mu to ukažte. Jo, jeďte za ním do Chorvatska. Ne, jeďte za ním do Chorvatska. Tam mu to ukažte na té jachtě, kde se válí. Jo, a pak přijďte. Podle mýho jste pod napilým stavu. Co jste řekl? Podle mýho jste pod napilým stavu. Takhle byste neměl jednat. Teď jste to přehnal, takže na místo voláme státní policii. Ano. Tam mi dá dejknout. A já vás, natočil z toho, Ondro, jo, natočil z toho na tu kameru. Pán mě tady obvinil z toho, že jsem pod napilem stavu, jo? Ano. Takže, dobře. Protože takhle byste se neměl chovat. Nic, vyhrožuje tady Simoně a jedna... Nikomu nevyhrožuju. Nemluv. 111 158. Běžte pro ty děti, Elino, běž pro ty děti. Prosím tě, pošli mi státní policii za 887. Pán Rom mě tady obvinil z toho, že jsem pod napilém stavu, jo? Podle takže toho, ať mi dají dejknout a já na něm podám trestní oznámení, jo? Můžete. Takže váš občanský průkaz. Nemám u sebe. Váš občanský průkaz. Jménem zákona vás vyzývám, předložte mi občanský průkaz nebo jiným věrohodným způsobem prokažte svoji totožnost. Ano. Běž do auta a přines mi doklady v občance. V pohodě. Vy nemůžete přece někomu říkat, že ho napálíte, jak se to chováte. Jak se to chováte, vy budete říkat ženský. Vy jste něco slyšel? Ne, já to mám natočený, v klidu. Jo, vy to máte natočený, no dobře, tak mi to puste, když to máte natočený. Ne, žádný problém. Žádný problém, ne, průkaz se předloží. Běž do... Jako vždycky. Že to máš Vytáhni z auta jenom občanku a to řidičák. Řidičák nepotřebujeme. Ne, občanka stačí. Vy jste jako brutální policajt, já vám to řeknu tak, jak to je. Brutální budu. Můžete být, jak chcete. Vy jste mi řekl, vypadní vocák. Pane, vy jste mi řekl, vypadní vocák, nebo ti jednu vypálím. Vy si dejte od nás, s váma se nikdo nebaví. Já jsem vám tady celou dobu vykala. Celou dobu jsem byla na vás slušná. Vy našim dětem říkáte, že to jsou haranti. Proč? Jsou to haranti? Jsou to haranti, to se netýká žádných Romů, cikánů a tak dále. Jak děti jsou haranti. Od jak živa byli a u nás pičoviny, prostě se řeší. Řešej se pičoviny, řešíte tady krávoviny, kdybyste radši tady hledali ty feťáky skurvený, co tady dělají. Ty košíky mají taky nějakou cenu. Přesně tak. Když se tady děti vozejí v košících, takhle to nemůžete brát, když a když oni si hrajou. Když to všude najdou tady, tak to je jasné. Tamhle odsaď jeli, když jsme přijížděli, jeli tamhle odsaď v košíku. Ano. Já vám nic neříkám. Když jste k nám předbarat. Dejte si ten mobil.